Tak dobré odpoledne, teda po přestávce. Já bych zahájila další blok našeho konference, kolokvia. A máme jako prvního mluvčího tady Michala Novotného, ředitele Centra pro současné umění Futura. Bude novým asistentem ateliéru Malbinaumprum, proto je pro nás tak zásadní, aby nám zde něco řekl. A je také posledním laureátem ceny Věry Jirousové za kritiku a myslím, že mu můžu rovnou předat slovo. Tak děkuji za úvod. Já si budu stát, protože jinak na vás nevidím a to mě potom jako znervozňuje hrozně. Tak já bych chtěl tady, jelikož nejsme na té akademické půdě, tak bych chtěl ukázat takový příběh nějaké malby za posledních zhruba 10 let, který samozřejmě asi nemá nějaké odůvodnění z hlediska nějaké konzistorie, ale tak možná je nějakou mojí osobní zkušeností, takže určitě to není jako nějaké dogma. Ale je to něco, co jsem zažil a co vzešlo z nějakých rozhovorů s ostatními umělci a tak dále. Takže to berte s nějakou rezervou a taky s tím, že určitě vždycky v tom současné umění jsou nějaké jako paralelní světy. To znamená, někdy není to umění jenom jedno, vždycky jich je víc, takže to je nějaký jeden z těch několika. To, co tady teďka vidíte, je, samozřejmě možná někteří poznali už malba Gerharda Richtera z roku 1990. A já bych nejdřív tady chtěl asi na začátku ukázat tři takové jako historické umělce, o kterých si myslím, že mají nějaký zásadní vliv na to, jak ta malba dneska vypadá. Zase teda z mojí jako čistě subjektivní individuální zkušenosti. A Gerhard Richter je jedním z těch, o kterých mi jako několik lidí říkalo, že ho vlastně vnímají velmi negativně, protože vlastně založil nebo začal s takovou tu transformací malby k tomu, co by se snad mohlo nazvat tím anglickým slovem image, a to znamená k nějakému jakoby obrázku nebo vlastně jako k digitální fotografii. To znamená vlastně jakoby oddělil tu malbu od toho sepětí s tím médiem a s tou jako gestičností a vlastně s tou materialitou a udělal s ní jakoby ten vlastně ten možná dneska už jakoby JPEG. Jo, což asi je jakoby zřejmý z tího práce už z těch 70. let a to ovlivnění tu fotografii a tak dále. Ale možná ještě více z těch posledních jakoby abstraktních obrazů. Takovým protipólem k tomu by snad mohl být Kippenberger a ty jeho obrazy z těch 80. a 90. let, který vlastně se naopak jakoby snaží pracovat s tou malbou pořád tak, aby bylo vidět to, že je to nějakým způsobem zakotvený v tom oleji a v těch štětcích a v těchto těch věcech. Jo, takže to vlastně taková jakoby malba jako malba de facto. No. No a pak třetím umělcem, který mi přijde jakoby důležitý v tom odkazu na tu současnou generaci, je určitě Sigmar Polke. A to jednak jakoby v tom, že to je nějakým způsobem člověk kresba v malbě, která se taky dneska hodně objevuje, ale i v určitý v těch jako vrstvách, které se tam objevují v nějakých těch průhlednostech a v obecně celkový takový ty náladě jemný, která tam je. A tohle to bych asi mohl taky podložit tím, že všichni teda ty tři umělci samozřejmě měli jako docela velký retrospektivy v posledních letech. Kippenberger v Hamburger Bahnhof, Sigmar Polke v Kolíně, ta výstava potom cestovala a Gerhard Richter je asi stále přítomen i na všech jako možných veletrzích a tak dále. Takže jedna věc, která si myslím, že určitě se stala za těch posledních 10 let, že jsou jakoby nějaký, že došlo k nějakému odklonu od té konceptuální malby založený na výzkumu toho média, jako co to vlastně znamená malba, jakým způsobem je možné to napínat, když se, jako když jsme se pěli třeba naspátek do těch 70. let, kdy tohle to bylo hodně řešený. Tohle to je Blair Turman, je to teda trošku jako pozdější věc z roku 2010, protože se v podstatě nedá skoro nic najít z těch předchozích věcí na internetu. Ale já jsem to sem dal hlavně asi jako v nějakém kontrastu tady s tou prací Jirky Skály Pacific nemá paměť z roku 2007, kde je to vlastně spíš jako nějaký komentář na tu dekorativnost té malby, kde ta malba se stává nějakým stolem a vlastně co to takové znamená. Zatímco u toho Blair Turmana je to opravdu spíš směrem tady k tomuhle tomu jakoby
nastavení to pokračování té moderny a vůbec toho výzkumu, toho abstraktního malířství, který tady udělal Blinky Palermo. Jo? Takže vlastně jde o to, že se to pořád jakoby dotýká té malby, to znamená, není tam nějaký koncept v tom ve smyslu, že by se snažil jako dotazovat se po nějakých limitech a omezeních a priori předpokladech toho média, prostě to funguje jako obraz, to znamená jako nějaký vizuální záležitost. A tohle to jsou, dejme tomu, ty pozdější nultý roky, když to je samozřejmě z roku 70, Blinky Palermo. No, ale pak se jakoby stalo něco, že samozřejmě přišel ten internet a přišly i jakoby technologie, které umožňovaly vlastně některé věci, které třeba nebyly předtím možné, jako dostupnost nějakého tisku. A tohleto je teda společná výstava Wade'a Guytona a Kellyho Walkera. Wade Guyton je ten, co má ty obrazy vzadu, které jsou vlastně ne úplně tak obrazy, ale jsou to jakoby natištěný tiskárnama nebo tonerama s tiskáren. Má to takovou specifickou materialitu a ten stůl předtím je teda Kelly Walker. A oni častokrát spolupracovali právě dohromady a pracovali hodně s tím jako velkoformátovým tiskem na různý jakoby materiály. Tady jsou třeba ty matrace, no, které jsou vlastně jako typický pro ně, stejně jako ten stůl. Takže zase vlastně jsme tady v nějakém jakoby posunu toho, co ta malba může být, jo? Že to je ta matrace, je tam nějaký jakoby vtip v tomhletom nebo důraz na tohleto, že i ta matrace může být ta malba stejně jako ten stůl, ale už to vlastně není ta malba ve smyslu toho jako předchozího, kdy je tam jako to nějaká ta malba na nějakém podkladu, jo? Ale má to prostě úplně jakoby jinou tu materialitu, jinou přítomnost, která promění spíš jakoby z těch technických předpokladů toho tisku. Tohleto je Corey Archangel a je to zase vlastně jako častokrát dávaný pod tu kategorii malba, i když to taky samozřejmě tisk a jsou to zase jako nějaký photoshopovaný efekty, který spíš komentují na to, co ten Photoshop jakoby umožňuje. Je to nějaký jakoby technologický determinismus v tom, že on tam zadá nějaký vlastně jakoby prázdný obrazy, který potom sérii těch operací v tom Photoshopu z nich vytvoří za ty gradienty. A tohle to zase je z roku 2009. Takže tady vlastně jakoby vidíme, jak do té malby vstoupil hodně ta technologie, ale i vlastně to rozšiřování postupný těch možností jakoby z hlediska toho tisku a vůbec tvorby toho obrazu. No, jako ten obraz se vlastně stává jakoby tím digitálním obrazem, spíš než teda tím gestickým obrazem. Tohle to už je to starší věci už od Rubyho Sterlinga a ten důvod, proč jsem to sem dal, tohle je Jorm Amlede, tam vůbec nemá být, je to, že už těch, jako v tom roce 2006-2007, kdy on začal dělat tyhle ty specifický patinovaný obrazy, které jsou vlastně jako spíš inspirované nějakým jako street artem a těma ulicama toho Los Angeles, kde on žije, je tady vlastně hrozný důraz na ten povrch, který vidíte v tom, že on to převádí do těch objektů, do těch soch. Jo? Je ta věc vlastně abstraktní, ale jako funguje jenom na tom povrchu. Jo? Takže to je zase něco, co se jakoby stalo vlastně s tím, si myslím, že i s tím jako rozšířením těch digitálních technologií, kdy ten povrch začal být jakoby něčím důležitějším, než je vlastně to, jakoby to jádro nebo nějaký koncept, nějaký obsah. Jakoby. No, ta forma vlastně se stala tím vyjádřením. No a pak už se jako dostáváme k tomu, o čem už, jak jsem slyšel, tady hovořil někdo přede mnou, a to je samozřejmě ten zombie formalismus, no, jak se tomu jakoby několikrát říkalo. A tohle to je Lucien Smith, jeden asi z těch jakoby nejslavnějších v té době malířů. A já jsem tak v té anotaci z té četli chtěl trošku hovořit i ohledně těch jako materiálních a ekonomických předpokladů té malby. A ona samozřejmě jako jeden z těch důvodů taky, proč, když ta otázka je asi taky bezpředmětná, proč jako pořád malba přežívá a tak dále, je to, že je vlastně jakoby samozřejmě ten trh, který tu malbu preferuje. A to jednak proto, že lidi prostě obecně mají rádi ty 2D věci, že si je chtějí pověsit doma, takže každý galerista vám vlastně řekne, že cokoliv 2D se prodá mnohem líp než cokoliv 3D, ale taky z toho důvodu, že je to prostě mnohem jednodušeji skladovatelný. A když těch věcí máte hodně, tak je to nějaký jako důležitý aspekt toho.
ale je to zároveň i velmi jednoduše transportovatelné. Tu malbu můžete vlastně sundat z toho rámu a poslat ji kamkoliv na druhý konec světa. Vlastně za pár korun, kde si ji tam znova na ty rámy můžou natáhnout. A jeden z těch důvodů, proč taky ten zombie formalismus se stal nějakým způsobem prominentní někdy okolo toho přelomu ty první dekády, je taky samozřejmě to, že probíhala nějaká ekonomická krize a tím pádem nějaká část té populace dost podstatně zbohatla a začala i ty peníze investovat do toho umění. A ty galeristi na to taky nějakým způsobem reagovali a potřebovali najít jakoby malíře, který budou zároveň schopni jako produkovat dostatek těch obrazů, který by mohli prodat. Ono to taky není tak jednoduchý, že nemáte každého malíře, který vám namaluje jeden nebo více obrazů denně a pokud ta poptávka je, tak prostě potřebujete mít ty věci na skladě, abyste mohli prodávat. A takže tohle je teda ten Lucien Smith s jeho takzvaným jako rain painting, to znamená jakýma dešťovýma obrazama. No, tady vidíte takovou hezkou americkou prominentní rodinku právě za tím obrazem. A je to fotka od Štefana Simčovice, který je takový známý art dealer z LA, který vlastně začal v té době hodně pracovat s Instagramem jako nějakou novou sociální sítí. A zase jeden ten důvod, proč vlastně ta malba se v té době a vlastně do dneška pořád je tak populární, je taky to, že ta plochost té malby vlastně funguje velmi dobře na těch jakoby svítících obrazovkách. No, to znamená, vypadá to prostě dobře na těch fotografiích. A taky to vypadá dobře jakoby v tom interiéru, jak tady asi můžete vidět. S tím potom souvisí i vlastně nějaké jako rozšíření těch internetových blogů, které začaly publikovat výstavy. No to začalo už někdy asi v roce 2007 tím prvním vůbec blogem, který se jmenoval WeWork a který tehdy dělali jenom 4 umělci a kteří se dohodli, že vlastně každý den budou postovat nebo že tam budou publikovat jedno nějaké dílo. A vydrželi to asi 5 let, do roku 2012, kdy zavřeli. A vlastně to byl původně to nějaký neziskový projekt, jenom pro jejich nějakou potěchu a pro jejich kamarády. Ale stalo se to vlastně hrozně moc vlivným a dokonce dva z těch umělců, Oliver Larik a Aleksandr Domanovič, jsou vlastně dneska velmi jako známí a slavní a získali tím určitou moc. Ale potom v roce 2008 tenhle ten model převzalo tohleto Contemporary Daily, což je jakoby americká společnost, je to americký blog, který jehož majitel sídlí v Chicagu a začalo to rozšiřovat vlastně na celý výstavy. No, takže když oni tam vždycky publikovali jenom fotku nějakého díla, to znamená, bylo to soustředění na nějaký jednotlivý díla, tak Contemporary Daily přezval ten model a začal tam publikovat celkový výstavy a začal zároveň za to prostě nějakým způsobem taky vybírat úplně ne tak přímo nějaký poplatky od těch lidí. A to se taky stalo vlastně velmi jakoby důležitým a vlastně sledovaným. Oni jeden čas měli asi přes 1 milion unikátních jako IP adres přístupu denně. Tak už to taky trošku klesá. Ale zároveň vlastně v té fotografii, kterou oni začali publikovat, trošku skřísili tu White Cube, která už v té době jako byla problematizovaná, protože začali razit takový specifický styl fotografie, který tady můžete vidět vlastně, a který je jako bez těch lidí. A je to taky samozřejmě jako přeexponovaný a překontrastovaný. A zase jakoby v tom té fotce ta malba prostě vypadá dobře. No? A proto ty na tom internetu v rámci té cirkulace, kdy se samozřejmě bavíme o nějakém jako soupeření těch jednotlivých obrazů, o to, který jakoby přežije, a o těch JPEGů, teda nemyslím konkrétně těch maleb, všechny tyhle ty aspekty jakoby hrajou roli. Jo. Tady ještě se teda vracíme k tomu Lucienu Smithovi. Mně přijde jako zajímavý, že vlastně on udělal jenom jakoby dva druhy těch jednotlivých maleb a jedna je teda tohle takový tygří zelený, který tam vidíte, a pak jakoby pak ty jeho rain paintings, to znamená ty stříkaný obrazy. No, a je to teda zase nějaký systém, kdy vlastně ten obraz je nějaký produkt, který je velmi jako jednoduše rozeznatelný. No? Taky v tom jakoby kapitalistickém systému té produkce a směny prostě okamžitě poznáte, že to je jako jeho obraz. No a pak, aby jsme to taky trošku ještě stáhli na ten lokální kontext, tak to je David Krňanský.
Já teda samozřejmě nechci jako tvrdit, že by to bylo jako špatně nějak, že David okopíroval ty jeho rain painting, jak se vidíte, tak tam je určitě nějaký jiný motiv, který je důležitější. Ale jenom mi přijde, že se o tom jako zase tak moc nemluví, že to je něco, co určitě jako nespadlo z nebe, ale že taky v rámci toho šíření vlastně toho umění dneska po tom internetu to všichni sledují a všichni nějakým způsobem se dívají to, co dělají ty ostatní. Je to spíš nějaká kolektivní záležitost, než kdyby jsme se bavili o nějaký jako naprostý originalitě nebo něčem takovým. No, ale pak někdy v roce 2013 nebo 2014 napsal Jerry Saltz, a to je takový známý newyorský art kritik, právě článek, který hodně kritizoval tu zombie malbu. A tady tohle je screenshot z toho článku a můžete tady vidět, že vlastně 6 rozdílných umělců podle jeho názoru udělalo v podstatě totožnou malbu. A on se tam taky zabývá vlastně těma ekonomickými předpokladama toho úspěchu toho zombie formalismu, jako proč se to vlastně jakoby stalo v nějakým tom podobném smyslu, jako jsem o tom mluvil já. A tady právě můžete, potom vlastně následovala jako celá série různých jako internetových článků, který to schazovali. No, jeden z těch umělců, který vlastně se i tady, je to ten nahoře třetí zleva, je Josh Smith, což je taky vlastně americký malíř, akorát je trošku starší než většina těch ostatních zombie formalismů, který je třeba okolo 20. No, a tady tohleto je mimochodem Martin Lukáč. A zase Martin Lukáč, je to vlastně typická nějaká práce v těch sériích, stejně jako ten Josh Smith. No. Tohle to je David Ostrovský, taky jeden z těch zombie formalistů. Zase jsem ho dal sem v nějakému vztahu k těm předchozím albám té skupiny. Vlastně Black Hole Generation, o který jsem ukazoval, tohle je zase David Krňanský. No, ale pak vlastně taky v důsledku možná těch článků a v důsledku... Ups. V důsledku toho, že ten trh vlastně trošku spadnul, spousta těch zombie formalistů jako nějakým způsobem vlastně zažila ten propad toho zájmu. Zatímco předtím se stalo to, že vlastně velmi mladí lidi, kterým bylo třeba okolo 24-23 let, po nějakých 1-2 letech ze školy začali prodávat obrazy třeba v řádu jako milionů korun, tak to vlastně šlo velmi rychle ta bublina dolů. A tady zase se disipujeme toho Luciana Smise, tak on chtěl udělat to, že vlastně se chtěl nějakým způsobem vyvázat z toho galerijního systému, kdy samozřejmě ten umělec nebo ten galerista si bere jak 50% z té částky, někdy víc toho, co prodá, a tak vlastně začal ty obrazy, chtěl ty obrazy prodávat jakoby sám skrze svoji vlastní internetovou stránku, což jako nebylo tak úplně úspěšný a vlastně nějaký jako poslední zprávy o té jeho kariéře, který se objevují na těch jako uměleckých časopisech, je, že vlastně se jakoby přestal malovat a dal se jakoby na módu a film, kde bych chtěl jako využít ten svůj talent. Takže ta jeho kariéra byla vlastně velmi krátká. Ale možná to taky zase souvisí s tím, že se trošku změnila to pojetí toho umělce, že to, co něco dřív bylo jako nějaký celoživotní projekt, dneska může být jenom nějaký jedno z mnoha zaměstnání a spousta těch lidí vlastně o tom mi tak uvažuje, že to jakoby jenom zkouší a pokud to nevyjde, tak prostě budu dělat něco jiného. Tohle je zase jakoby další podobná zpráva, která souvisela s tím krachem toho trhu, a to je o Anselmu Railovi, což byl jeden z dalších jako velmi komerčně úspěšných malířů, o tom, že jako zavřel tu svoje studio, který vlastně bylo spíš takovou továrnou nebo jako produkční linkou, která zaměstnává asi 30 lidí a který mu jako produkovali v tom velkém objemu ty obrazy kvůli té poptávce. No a co se teda stalo od té doby? Tak jednak určitě nějak už asi paralelně s tím v té době fungovala tato jako taková ta matisovská trošku jako kresbomalba, to je Kami Henro. Taková ta uvolněnost v tom, která vlastně, ona se si nedá říct, že to jakoby nějak nahradila, ale jakoby ten, je nějakým způsobem tím návratem k té figuraci zase z té vyprázdnění abstrakce, ale není to asi jako chronologicky v tom smyslu, že by to přišlo potom, no, to samozřejmě jako bylo nějak během toho.
No a to, těch umělců, kteří zase se tím zabývají, je víc, a to je Alison Katz. Ale už tam taky vidíte, že prostě se tam zase objevuje nějaký důraz na tu gestičnost té ruky. Není to stříkaný tím jakoby rozprašovačem, jako ty předchozí zombie malby, ale je tam prostě ta důraz na tu malbu, jako už to zakotvenou v tom médiu toho. Zároveň jakoby se vrací vlastně nějaký realismus nebo figurace, která je realističtější, tohle je Jana Euler, což je tak jakoby zajímá umělkyně zase v tom, že vlastně ve velmi nízkém věku se jí tentokrát nepodařilo jako proniknout do těch galerií možná tolik, ale podařilo se jí proniknout do poměrně známých institucí, tohle je její výstava v Kunsthalle Zürich. A to je zase nějaký jako fenomén, který se vlastně dotýká hodně umělců v posledních třeba 7-8 letech, že velmi jakoby mladí lidi vystavují ve velmi velkých a důležitých státních institucích s obrovskýma rozpočtama, což je asi něco, což předtím jakoby nebylo. Když ta hierarchie byla opravdu odlišená i věkově, že prostě v určitém věku jste nemohl mít samostatnou výstavu v Kunsthalle Zürich. Ale tím, jak se ten systém vlastně možná i díky tomu internetu a díky té cirkulaci zrychluje, tak se vlastně zrychluje i ten možný jakoby kariérní postup těch umělců. A vlastně zajímavý, že se tady do toho, jak asi vidíte, jakoby vracejí i nějaké emoce, které tam vlastně předtím úplně chyběly. Jo, možná taky zase v důsledku takového toho, jako té vyprázdněné fotografie nebo toho, jak se ty věci fotějí v takový tom jako v rámci těch internetových blogů, kdy se vlastně mluvilo o jakých jako studených vodách dokonce. No. Tohle je Alexander Hardašnakov, to je zase další jakoby z té linie nějakého toho návratu těch emocí. Víte, že tam je vlastně nějaká velká liričnost a ten povrch je vlastně takový degradovaný hodně. A je tam jakož nějaká dětská naivita nebo něco jiného. A teďka si vemte, že tohle to se vlastně stalo za nějakou jako dobu 3 let, jo, od nějaký jako vlastně úplně extrémně formalistní abstrakce jsme se zase jako dostali k tomuhle jako naivistickému realismu. Jo. A samozřejmě jako je to nějaký, je to zase, jak jsem říkal, je to nějaký můj narrativ, ale v podstatě jako není zase tak úplně neopodstatněný. Ten kolotoč, kterým to probíhá, se fakt jako hodně rychle akceleroval. A to souvisí samozřejmě taková ta jako emotivnost nebo ten důraz na ty emoce se potom promítnul vlastně i do toho způsobu vystavování těch obrazů. A to, že vlastně ta bílá kostka, která byla na té přeexponované, překontrastované fotografii, se zase taky obrátila k těm prostorům, které jsou jakoby charismatický. Začaly s tím určitě hlavně jako New Yorkské galerie, pravděpodobně i z nějakých jako ekonomicko-materiálních důvodů, že prostě ty prostory nebyly pro ně finančně dostupný. Ale ono se taky brzy zase ukázalo, že takovýhle specifický prostory velmi dobře vlastně fungují na těch fotkách. A naopak vytvářejí jako určitou signaturu té galerie, že ty lidi to poznají jako nějaký brand zase. Tohle je Ben Schumacher, což je trošku předchozí, a zase je to v rámci nějaký tým. No, ale zároveň zase jakoby ten internet určitě stále hraje roli i v tom jako splošťování těch věcí. To je Emily May Weems a zase vidíte, je tam nějaký jakoby ta malba je skoro až zase jakoby virtuálně nadrealistická. Vypadá to, že to byl nějaký render nějakým způsobem, ale je tam zase ten důraz na tu plochost, protože ta plochost prostě jakoby funguje dobře na té obrazovce a jsme na ní i zvyklí vlastně z těch obrazovek. To je taky Emily May Weems. Zase by se to dalo možná jako trošku brát i s tím Sigmarem Polkem na začátku. Tohle to je Luisa Gagliardi, to zase jedna z velmi jako alespoň jakoby komerčně, ale i institucionálně dneska úspěšných malířek s původem ze Švýcarska. Ona vlastně vůbec jako není malířka, ona je původem grafická designérka a vlastně dlouhou dobu pracovala jenom v komerční oblasti, dělala nějaké kampaně pro Kenzo a tak dále. A tohle to ani vlastně jakoby není obraz, nebo to je obraz, ale vzniká to tak, že ona udělá si nějaký skeče tuškou, který potom ve Photoshopu do takovým způsobem promění, až jim dodá tu plastičnost. A pak se to normálně vytiskne na PVC a ona potom jenom dodá nějaký jednotlivý kontury nějakýma barvama, aby se to jakoby mohlo obhájit, že to je malba. Jo, to znamená, ten
ten malířský dotek tam přichází až vlastně jakoby fakt nakonec. Ale zase vidíte, že tam prostě je nějaká jako silná atmosféra, nějaký silný emoce a je to vlastně jako klasická nějaká realistická figurace, která je akorát jako je posunutá tím rozmělněním toho Photoshopu. No, tohle je matte bass, zase kdybychom se jako podívali na tu plochost a vlastně nějaký návraty k té modernitě a nějakým jako folklorům. No a tohle je taky docela jako důležitá nebo možná zajímavě důležitá výstava, která byla minulý rok v Bruselu a kterou dělala Barbara Ross, což je taková slavná americká kurátorka, která se vlastně věnovala hodně těm malířům těch 60. let, kteří se v rámci toho Greenbergova programu jako věnovali tím malbě jako nějakému čistému médiu. A tohle je výstava, která se jmenovala Painting After Postmodernism, to znamená malba po postmodernismu. A zase si myslím, že je tam hodně vidět jakoby nějaký návrat k té malbě jako malbě. Jo? To znamená nějaký odvrat od té malby jako nějakého image nebo nějakého JPEGu, ale vlastně se tam zase vracíme k tomu, kdy je jako vlastně na první pohled dobře rozpoznatelný, že je to malba. Ale to jako by neznamená, že zase tyhle ty věci nejsou nějakým způsobem jako divoce cirkulující po tom internetu. Zase ten internet taky jako způsobuje to, že lidi vlastně chtějí mít něco, co nevypadá jakoby virtuálně. No, to je takové podobně, když si všichni jdou někam do lesa odpočinout, pak se tam vyfotí a dají to taky na ty sociální sítě. Ale ještě jednoho posledního malíře, který jsem chtěl ukázat a vlastně z nějakých jako rozhovorů s ním pramenil ten začátek, kdy jsme se byli o tom Richterovi, jako nějakém začátku toho image, je Alexander Lijak, což je starší malíř, který pracuje nějak konzistentně už třeba 30 let na těch obrazech, který se snaží zase resuscitovat tu malbu jako malbu. Asi proto nemám jakoby lepší vyjádření, ale tohle je jeho výstava v galerii Joseph Tang v Paříži. A tohle jsou nějaké starší věci z roku 2009. A zase tady bychom se mohli spíš jako vrátit k nějakému tomu odkazu toho Kippenberga a těchto těch lidí. A takže vlastně to je asi všechno. Tak já rovnou otevřu diskuzi. Je tady někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Já bych možná doplnil k té malbě jako komoditě. Jo, proč tak dobře funguje. Vlastně to, co jsi říkal, by se dalo ještě o něco, nebo by se, myslím, mělo ještě o něco doplnit, protože to znamená třeba fotografie, ta by dobře taky cirkuluje po celém světě, nebo videa, že? A přesto to nejsou takový trháky ekonomický, nebo nejsou tak, nebo zdá se možná, že fotografie taky, ale určitě míň, zvlášť míň tady, že jo, tady kdokoliv tady máme sběratelů fotografie, tak řekl bych, že na té malbě ještě je důležitý, že tam je jedno kliše, který zajímá ty sběratele, a to znamená, že jsou to originály, že je to ručně malovaný, jo? Čili v jejich představách umění má být prostě ručně malovaný od mistra nebo pod umělce, a to ty ostatní média nemají, a že mají nějakou raritu doma, něčeho, co má velkou cenu, co může reprezentovat jejich movitost a kde kam se dají uložit peníze a tak dále. Jo, tak tohle to bych řekl, že je ještě důležitý na té malbě. Tak... No určitě, ale tak vlastně je to taky zase to souvisí s tím, proč možná ta forma těch zombí formalistů je takhle jednoduchá, protože umožňuje tam nějaký jako originální prvek, ale zároveň jako velmi vysokou produkci těch obrazů. No, kde se dopady bavíme o tom, že nestačí ani ten jeden obraz denně, ale jich potřeba mnohem víc, pokud je ta poptávka. Vlastně ta poptávka může být tak veliká, že vy fakt musíte být schopni to produkovat jako v obrovských počtech, aby se to v podstatě jako vyplatilo do vás investovat ty peníze jako ze strany toho galeristu. Je fakt, že když se podíváme do dějin umění, tak většinou jsou tam právě ty umělci, kteří dělali ty obrovské série, že jo? A třeba úplně extrémně to bylo u minimalistů, že jo, nebo pouštěl si Richtera, co ten udělal šílených sérií, že jo, to je úplně neuvěřitelný, jak to jeden člověk může vůbec jakoby udělat, samozřejmě to nedělal on, že jo, ale všichni tyhle ty lidi mají zaměstnance a ty mají obrovský studia a mají
dílny, v kterých jsou právě těch 30 lidí. Že jo? Toto u Gerharda Richla, tak my jsme byli taky v několika ateliérech, třeba je ohromný fenomén je ta Čína, že jo? Tam to jede jako takovým způsobem a zahlcují se trhy po celém světě. Že jo? Ale jenom ještě bych chtěl jako tomu dodat, že já jsem jako nechtěl to, já jsem to nemyslel tak, že by to byla nějaká jako determinace, já jsem to myslel spíš tak, jako, že jsou prostě nějaké určité podmínky, ve kterých všichni žijeme, ale pak jsem spíš chtěl ukázat to, že ty umělci se to snaží vlastně sami neustále překračovat. No, to znamená, já si asi nemyslím, že by ta malba byla vyčerpaná tím, že je pořád ovlivňovaná tímhle tím systémem té směny a produkce, jo? Ale že spíš vlastně se to neustále někam posunuje, i když jakoby tato struktura okolní se snaží to nějakým způsobem utahovat. Tak ještě někdo se svým dotazem tady? Já bych se možná ještě zeptala, a ty jsi mluvil vlastně o obraze jako JPEGu, ale když se díváme na obraz jako hmotný dílo, tak vlastně funguje jako v rámci nějakých konstelací s objekty nebo s dalšími malbami, ale na tom internetu je ten JPEG prostě sám za sebe, je tam jeden a dochází do nebo nachází se v různých jako stavech s jinými díly, ale nekontrolovatelně absolutně. Že my na tom internetu prostě vidíme výběry děl, které jsou produktem určitého algoritmu, ale možná nebo spíš taky trhu a vůbec toho, jak prostě funguje internet, jak je víceméně ovlivňován trhem a tím, co my vlastně sjíždíme. Já bych spíš řekl, že jsou ovlivňovaný tím, jak funguje lidská pozornost. Jo? Tak jako ten kontrast a tyhle ty věci prostě přitahují tu pozornost víc, než něco, co není tolik vizuální. A to je zase ten důvod, proč ta malba jakoby funguje, ale proto taky se vlastně jako možná na tom, co jsem ukazoval, jsem chtěl ukázat, že je to taky o to, že jak jsem říkal, je tam nějaký souboj těch obrazů. To znamená, je to spíš zase založení nějakých jako podvědomých vzorcích toho vnímání. No, tak jako funguje reklama, tak se nám snaží, jakože na něco reagujeme prostě silněji než na něco jiného, i když třeba to nechceme. No jistě, ale prostě ten obraz jako funguje jako hmotný objekt úplně jinak než jako ten digitální objekt potom. Že vlastně jsou to dvě různé věci najednou. To určitě. A já taky jsem vlastně, nebo nejsem nějakým obhájcem internetu, ale já si spíš myslím, že vlastně to, co jsme viděli v těch posledních jako 10 letech, vlastně znamenalo spíš přizpůsobování toho hmotného obrazu tomu jako digitálnímu obrazu, protože je to prostě prioritní moc cirkulace a vlastně ten obraz na tom jako JPEG uvidí mnohem víc lidí, než ho uvidí v té galerii. A to se vlastně týká veškerého jako umění dneska. Jo, ale zase si nemyslím opět, jako, že to vlastně, jak se spíš jsem chtěl ukázat, že to jakoby není determinující, že to vlastně ty umělci a nějaký ten jakoby nějaká ta změna, která prostě neustále probíhá, která zase taky může být vysvětlena jako z hlediska toho kapitalismu, ta otázka, jako to překračuje nějakým způsobem. Jo? Proto jsme vlastně viděli jakoby od té nejradikálnější jako prázdný jako abstrakce až jako zase prostě po to jako emotivní, lirickou, nějakou figurativní, realistickou malbu. Jo? Ale já taky zase netvrdil bych, že je to něco určitě jiného. A já sám jsem spíš jako určitě nakloněný tomu, aby lidi chodili na výstavy a nedívali se jenom na věci na internetu. Jo? A myslím si, že to taky nějakým způsobem jako umře postupně, nebo spíš se to omezí, protože jde taky o to, že jako těch věcí je tam prostě příliš. A jde spíš o to jako vědět, na který se dívat. Jo? A že jsme už vlastně takhle přehlcený tím. Ale to zase souvisí s tím, jak se mění vlastně ty prioritní pozice těch sociálních sítí. Jo, to, o čem jsem já tady hovořil, byl vlastně spíš jakoby Instagram než Facebook. A Instagram vlastně nahradil do určitý míry, alespoň jako třeba v západním světě, ten Facebook jako popularitou a obecně tím, kolik věcí tam cirkuluje a jako tím. A ten zase bude nahrazený taky něčím jiným určitě, jo, nějakým momentě. No to určitě. Tak tamhle vidím ruku. Okay. Michale, já bych se možná chtěl zeptat, ty jsi to vlastně demonstroval ve většině na zahraničních příkladech, ten, dejme tomu vývoj nebo těch posledních 10 let.
Ale jestli třeba vidíš nějakou specifičností lokální domácí situace, to znamená, můžeme ukázat prstem na Davida nebo na Martina, komu se podobají nebo nepodobají. Na druhou stranu ten sociální a společenský rámec u nás ve smyslu sběratelství nebo komoditnosti malby přece jenom má diference od toho světového. A jestli tady vidíš nějaký jako zásadní rozdíl, nebo je to pro tebe věc, která je zaměnitelná, nebo sublimuje do toho globálního? Tak já jsem vlastně právě vůbec nechtěl ukazovat prstem na Martina, na Davida, co jako by nebyl můj účel, že bych chtěl obvinit z nějakého jako falzifikátorství nebo jako pouhého kopírování. Já jsem vlastně chtěl ukázat přesně to, že jakoby ty formy cirkulují bez ohledu na ten kontext. Jo? No, asi... To já rozumím, já se možná ptám špatně. Ale si právě to, vzpomeneme že... v 90. letech na roli třeba Richarda Adama jako sběratele, jakým způsobem on tehdejší generaci malířů prezentoval nebo vystavoval nebo uváděl vůbec do společenského prostoru, tak mám pocit, že ta situace se teďka změnila v rámci fungování soukromých galerií a možná i v rámci nějaké generační soudržnosti. Tak jestli tady vidíš nějaký jako specifický moment, který je domácí, český, nebo jestli se to dá taky přirovnat k internetové kultuře? Asi těžko říct. Mně přijde zajímavý, pokud se teda budeme bavit o Martinovi, Davidovi a vlastně těch jejich souputnících, je, že tam je určitá jako demokratičnost. Mně přijde zajímavý možná spíš to, že oni vlastně fungují napříč těma galerijníma prostorama, které jsou často oddělení těma scénama. Jo? Jako je třeba Nová galerie, prostě není to samý jako Futura a má úplně jiný publikum. Takže ta jejich práce prostě má v sobě nějaký potenciál možná promlouvat jako k širšímu publiku. Ale určitě to se, si myslím, jako co je na tom právě zajímavý, je, že zatímco tyhle ty zombie formalisti aspoň na tom vydělali ten Mailand, tak si nemyslím, že to samý se týká Davida a Martina. Jo? To je právě ten rozdíl v tom kontextu. A určitě ten trh tady je jako někde jinde, než ten jako západní trh, o kterém se bavíme. Děkuji. Tak ještě nějaký dotaz? Tak jestli ne, tak se posuneme v našem programu dále. Teďka bych poprosila Evžena Šimeru, jestli je ten... Přišel Evžen? Jo, jde. Tak děkujeme. Tak já bych možná zatím řekla, že původně tady měli vystoupit i Black Hole Generation, o kterých byla řeč, ale možná právě trošku zahořeli na tom, že jsou skupina a prostě ne všichni souhlasili a nakonec nevystoupili. Ale teď nám něco řekne Evžen Šimera, který to řekne sám. Právě já jsem možná navážu tady na tu předešlou prezentaci. Já jsem teda přišel na její část, ale zaznělo tam několikrát jako internet, jestli je plochý nebo hluboký, nebo jaký je, jak nás ovlivňuje. A já vlastně berte tady ten můj, tu můj prezentaci jako nějakou takovou intuitivní stopu po tom, co vlastně malba může být, nebo to, co se prostě možná děje a nějak mě vizuálně ovlivňuje. Vlastně nebudu mluvit o malbě, budu mluvit o obraze. Jako obraz, co je prostě věc, která v současné době se všude jako znázorňuje prostřednictvím právě takových zařízení, jako je počítač, tablet nebo telefon. Nějakým způsobem možná nás to jakoby ovlivňuje tak, že už ztrácíme svou vlastní představivost. Že, protože to zobrazení, propojení nějaký myšlenky, hesla a instantního zobrazení je vlastně čím dál častější. Tak prostě mám pocit, že když člověk jde tramvají a vytáhne si telefon, když jsem prostě jel tramvají a přemýšlel jsem o tom, co chci dělat, co budu, co zažiju, a vlastně jsem si nějakým způsobem měl pocit, jako že si trénuju představivost. Pak se člověk dostane do situace, že připravuje výstavu a vlastně najednou neví, co má dělat. Neví, jako vidí určitý jako temno, prázdnotu. Možná vlastně se mi nějak úplně nechce jako ty věci komentovat. Mám prostě pocit, že ten Twitter, možná, že jsou ty jiný jakoby sociální média, nebo jsou to už jenom
ani to nejsou jakoby místa, kam se umístějí názory a myšlenky a formulované věty, ale už to jsou jenom prostě ty obrazy, že člověk vlastně chce už číst pomocí zraku, ale ne pomocí jakoby spojování si jakoby písmen do jedné řady, vytváření významů, ale prostě pomocí určitých piktogramů, symbolů. Takže ten Twitter, jak znáte, prostě byl použitý v kampani Donalda Trumpa, on se prostě vyjadřuje, je to prostě prostředí, který, jak už je jakoby jednou něco napsané, jak je to daný a společnost si zvyklá prostě ty myšlenky nebo názory brát jako nějaký dogma nebo objektivně ověřený pravdy. Takže jsem to schválně využil, udělal jsem si z toho takovou legraci a tady jsem prostě umístil jako obrázky autorů, který jako mě zajímají v poslední době a vytvářejí prostě, i když se třeba podíváte potom na jejich stránky, tak to jsou prostě zajímavé pohledy do společnosti. Já prostě mám pocit, že jako pro mě, když se vyjadřuju jinýma médiama než jenom malbou, tak dřív jsem prostě tíhnul k nějakému jako pořád stopování po tom, kde jsou hranice malby, co je nějaká jako tradice, co je proces, co je překvapení, co je náhoda. A potom jsem si vlastně uvědomil, že pro mě je důležitější se nacházet uvnitř společnosti a komentovat tu společnost. A možná, že proto jako by ta malba nebyla nikdy určená, nebo pokud byla, tak určitě ne tím obrazem, jako tím jedním vyjádřením, který je prostě daný, a možná tomu potom napomohla jako víc abstraktní malba, která dávala možnosti určitý interpretace širší, ale prostě dal jsem tady záměrně příklady, které vlastně jako možná ani malbou už nejsou, nebo jsou na jí jako hodně vzdálené hranici, ale možná to tak prolistuju, abyste si nechali na sebe působit ty hesla, co jsem tam k tomu napsal. A potom se o tom můžeme pobavit dál. Já tady jenom zmíním, že tohle tady na začátku, to je instalace umělce Seta Price. Zajímal mě jeho web, když jsem se jako pídil po těch informacích dál, tak prostě on tam jako dává prostor určitým organizacím, který právě monitorují události především jako ze Spojených států. A jsou to takový jako... No tady vlastně teď mě už napadá, když vidím další věc, Simon Denny. Vlastně zase tam je věc, která byla prezentovaná nejdřív na minulém benátském bienále, paradoxně v novozélandském pavilonu, kde on se samozřejmě vyjadřuje k takovým těm tématům, jako je nějaký cloud a kryptoměny. Prostě ty věci, co zase hýbou tu společností. Já prostě mám pocit, že pokud ta malba se aspoň, nebo obraz, se těch informací nebo těch témat aspoň nedotkne, tak bude hrozně ochuzená a bude se prostě jako sama pohybovat v nějakém uzavřeném kruhu citací sama sebe z historie, z historie především, myslím, ne jakoby úplně společnosti, ale spíš jako dějiny umění. A tady si právě myslím, že jakoby je docela dobře propojený ta historie těch dějin, toho, co se stalo. A je to úplně obrácený, tím pádem i teda vlastně fyzicky, že ten strop té biblioteky, kde on prezentoval ty svoje objekty, které se vztahují a popisují určitý nový stavy, tak ta prostě výmalba toho stropu se jenom ocitla na podlaze v letiště Marco Polo, takže všichni lidi, co přijítali na bienále, tak vlastně chodili už po určitý jako reinterpretaci renesančního paláce. Tady je vlastně výstava, kterou jsem navštívil taky, bylo to loni na jaře, se to jmenovalo Electronic Superhighways, bylo to ve Whitechapel galerii v Londýně a tady vlastně nějak zazněla ta myšlenka toho autorství. Myslím, že to si říkal Jirko ty, já si myslím, že vlastně lidi jsou možná dneska už připraveni na ty printy, že nemusí prostě mít jako nějakou originální jednu věc, že už prostě ta společnost je dál, že prostě dneska, když si lidi jsou schopní investovat do kryptoměn, fungují prostě věci jako, dneska se třeba vlastně zjistil, že se zakázal v Brně Uber, před 14 dny se to zakázalo v Itálii, tak vlastně ta společnost reaguje nějakýma omezeníma na to, co se vlastně děje a ta
A ta síť prostě nás neustále jako předhání, že ta společnost vlastně už trošku pokulhává, ty věci se tam dějou rychlejc. Právě ještě ten Simon Denny tam měl takovou zajímavou věc, viděl jsem ho výstavu taky v Londýně v Serpentine Gallery a tam byla takový název, teď mi to vypadlo, teď jsem to chtěl říct, ale vlastně, že společnost už se neutváří pomocí těch jakoby minulých jako nějaký hierarchizace, že prostě někdo něco řídí, ale že to je takzvaná, vlastně, že se už podobáme prostě uspořádání strojů, že vlastně je to takový jako kruh, kde vlastně jsou všichni si jakoby rovný a zároveň nikdo tu odpovědnost nenese. Pardon. ...velkýho města a jdu do soukromých galerií, tak mě rozčilují ty obrazy, co tam jsou. A nejsou to tisky. Jsou to normálně malované ručně obrazy a každá ta soukromá galerie nechce riskovat, že něco neprodá, tak tam vystavuje tohle z toho. To je normálně ten... Teď myslíš ty jakoby rukou udělaný obrazy nějaký? No jasně, žádný tisky, to se nikdo tam nedá, ani fotografie, to je velmi vzácné. No třeba ty věci od toho Alberta Ulna... Tam nám lezla malba krkem, jako Ulna byly, jsou třeba tisky, jako to už jsou prostě věci... No, ale Tomáš, to je Serpentine Gallery, to není soukromá galerie. Jo, mám mluvit do dvou, jo, teďko. A prostě, jo, ale já si hlavně myslím, že je důležitý si, uvědomit, že prostě tyhle ty věci, ať chceme nebo ne, ať je můžeme uvnit nebo nemůžeme, tak prostě se, a pokud zmiňuješ ještě ten jako kontext nějakého mezinárodního pole umění, tak se prostě vyskytují v širším spektru, než jsme třeba zvyklí u nás. Máme pocit, že někdy tady tíhneme k nějakému jednomu proudu. Teď jsem třeba, jako ten můj příspěvek je nazvaný jako rehabilitace malby. Že jsem vlastně rád, jsem překvapený, kolik lidí se teď tou malbou vyjadřuje a jakým způsobem se vlastně ta malba dostává i z těch jako soukromých galerií, která prostě ty soukromé galerie k ně jako stále tíhly k určitý jako formě komodity. Ale prostě se to stává i na, jak tady jsem ukazoval, je to občas obraz v nějakým širším poli, ale prostě dostává se i na nějaký institucionální výstavy anebo nějaký druhy jako bienálí. Ale možná to, co jsem teď řekl, tak na to tady navazuje ten další tweet, časový síto. Tady jsem vlastně dal právě obraz Vladimíra Skrepla. A s tím souvisí to, že ta mladá generace, která se vyjadřuje pomocí malby, se mnohem snadněji etabluje, i to se týká toho, že si třeba seženou galeristu, že prostě ta jsou, jakože já jsem byl jednou to pořádal skutek, to se jmenovalo jak to těžere, ještě 50 plus něco takového. A byl tam pozvaný Petr Kvíčela a ten říkal, že vlastně každých 5 let, 10 let je určitý síto. A ty umělci vlastně z těch aktivních umělců, co vystavují, prodávají, jsou zastoupeni ve sbírkách, jich pořád ubývá. A právě já si jakoby, vzhledem k tomu, že jsem studoval u Vladimíra, a vnímal jsem jako jeho a tu generaci, kterou tam třeba formovali Ševčíkovi, jako hrozně důležitou. A potom jsem si uvědomil, že my, který prostě jsme v nich studovali nám kolem 40, jsme zažili v určitý chvíli jako možná větší zájem ze strany třeba galerií, sběratelů a tak dále. A už my jsme najednou pryč a teď jsou tady ty jako nejmladší, kteří se vyjadřují pomocí opravdu úplně regulární, jako regulárního obrazu. Samozřejmě je tady zase jako širší spektrum, vedle sebe se vyskytují jiné vyjadřovací prostředky, ale ta malba se najednou jako stala už ne tím bodem jako nějakého jednoduššího sdělení, ale prostě dá se využít jako atraktivní formát. Ale přesto si myslím, že bychom neměli zapomínat prostě na důležitost těch generací předešlých. A prostě, ať jsou ty jako lidi aktivní nebo ne, tak prostě udělali řadu důležitých bodů, který možná z toho pohledu, jak se ty věci teď jako točí rychlejc a prostě jsou hodně reagují, jsou ovlivňovaný třeba ze zahraničí a tak, tak prostě si to jako vydobývají lehčejc. Ale ten tweet tady byl takový možná spíš jenom jako z nějaký jako nostalgie a potřeby se vyjádřit. Tady další věc, co jsem dal, tak je od Arti Firkanta, to mě jako hodně zajímá, tady ta věc, že ta věc je neustále živá, nikdy se vlastně nezastaví. On prostě jako ty věci, co jsou prezentované v galerii, tak ve chvíli, kdy se jako prezentují ve formě
portfolia nebo nějakého záznamu, tak už je do nich jako zase vstupováno podobným způsobem, jako jsou ty samé věci vytvořené. Takže tam je určitá jakoby photoshopová vrstevnatost, která se neustále jakoby přidává a přidává a ta věc jakoby se pořád proměňuje, že vlastně kdy se stává finální, není úplně jistý, tam jako fakt určitý jako znejištění. Další věc, co si myslím, že je v malbě nebo v obrazu důležitá, je určitý jakoby prožitek. To, že to prostě může souviset i s nějakou jako performance, nějakým fyzickým prožitkem ve spojení s lidským tělem, ve spojení s prostorem. Já se teď uvědomuji, že vlastně říkám asi úplně obecní a věci, které jsou všem jasné, ale já to jen tak jakoby si sám ujišťuju. Jo? Prostě to berte, že nejsem jako teoretik, ale to je nějaká moje intuitivní zpověď nebo prostě nějaký dotek tohohle tématu. Takže tady je vlastně Anne Imhoff, která pracuje s těma jakoby vizuálně zajímavýma hercema. Vlastně vytváří nějaký momentální obraz, je to prostě scénář, jako ten člověk ví, co tam bude, jako ona jako v tom prostoru uspořádá ten obraz. Je tam zajímavý, jak se to propoje třeba se jako současnýma schopnostma zachycovat to dění, ať to jsou prostě drony s kamerama a s nějakým dalším jako pozdější formou prezentace. No a možná to tady zakončím to, že si, jak je tam prostě mnoho zase vrstev, ať je to ten internet, ale fyzický prožitek, tak jedna z věcí, která mě hodně na té malbě teďkon zajímá, nebo na obraze, je ta jako mediální hranice toho, jak vlastně ten obraz může, to když tady prostě bylo nějaké jako obrazoborectví, tak teď si myslím, že ten obraz může jakoby zůstávat obrazem, ale sám bortí ty jakoby mediální jako nebo definované hranice. On se prostě stává, jako, může se stát nějakým jako datama. Prostě, že proto to je o tom jako autorství, jestli to je print, nebo jestli to prostě existuje jenom jako na počítači, lidi si to posílají. Jako vlastně teď se tak trošku jako pustím dál, jo, ale dřív, když prostě byla výstava videí, tak se často stávalo, že to prostě posílali lidi jakoby těm kurátorům nebo těm galeriím na VHSkách, potom to byly DVDčka a dneska to lidi posílají prostě po netu. Že tohle jakoby odhmotnění, ale u toho videa se to jako dáme jakoby čekat. Samozřejmě potom jsou tendence, že ty lidi vlastně k tomu vytvářejí úplně celý prostředí, jak to video vnímat. Prostě, že už to není jako kino, ale je to prostě prostor, který dovypráví ten příběh. A zakončil bych to tím, že si myslím, že se těším, protože ta doba nastane a oni vedle sebe budou ty doby jako jich víc a víc věcí, že ta malba prostě se najednou, no malba, obraz prostě, on je už jako datama, ale že se prostě bude regulárně vyskytovat na poli nebo v rámci kontextu umění galerií a vystavování jako data. Že to znejištění právě té komodity toho, že to člověk může vlastnit a tak prostě to vidím jako nějakou výzvu. Díky. Děkujeme. Kdo má dotaz? Položím první dotaz. Vlastně teď si řekl, Evžene, že se malba odhmotňuje. A vlastně ty sám jako umělec pracuješ spíš s materialitou. Měl jsi techniku New Dripping, stékané kapky, vlastně materiální kapka a gravitace. Tady jsme úplně jako nohama na zemi. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli v téhle technice ještě pracuješ, nebo jestli se pro tebe stala taky klecí, nebo jak to rozvíjíš? Moc s tím už nepracuju teda. A teď třeba právě poslední věci, co jsem dělal, tak byly takové jako video objekty, nebo prostě jsem tam pracoval, že ten objekt prostě tam byla taková kovová deska zahlá, kde se vlastně v korytě usadila barva a byla to jako video, klíčovací barva, která vlastně potom na tom, na té výstavě, to dělal jen Kratochvíl, bylo to v Brně, tak vlastně ten obraz najednou ožil nějakým úplně jiným příběhem, který se tam jako dodal. Je to klíčovací, tam se prostě vyklíčovalo se tam nějaký příběh s mravencema, který tam lezli a ještě k tomu hrála taková hudba. Takže ty věci jsou najednou jako asi víc
nebo odlišit než ty kapky. Já i tebe odmítní. Jo. Já se omlouvám, je to asi nebude úplně dotaz, ale jenom jako mně přijde právě, že on se tak týká to trošku, co jsem já hovořil a to, jak reagoval jako Jirka, že vlastně právě na této výstavě jako Electronic Superhighway bylo jako vidět, že vlastně to tak jako by není, že vlastně spíš to původní jako internetové umění bylo odhmotněné, ale vlastně všechno, co tam vidíme na té fotce, jsou jakoby objekty, jo? A že se to vlastně jakoby, jo, že spíš jsou to jako dvě odlišné pole, které se nějak ovlivňují, ale pořád ta materialita tam je a že asi jako nezáleží tolik jako na tom, spíš jde o to, jako není tam možná o té auře, ale určitě jde o tom originálu, jako, jo? Jde o to, že třeba, co jsem ukazoval toho umělce, který pracuje s těma tonerama, ten Wade Guyton, tak tam byl vlastně taková kauza, kdy on vyhrožoval těm sběratelům, že pokud jakoby dají ty jeho díla na ten sekundární trh, to znamená do aukcí, tak on vlastně jakoby je začne distribuovat jejich kopie, který může vyrobit. Jo, takže tam jde pořád spíš jako o tu kontrolu nad tím jako originálem, nad tím jako vlastněním. Jo. Ne, já jsem tady to prostě zmínil, jenom že mi tam zaujalo ta věc, která se nejvíc podobá obrazu, vlastně obrazem nebyla. Jasně. Ne? Jo, že prostě byl to print, už, který vypadal prostě jako malba, ale bylo to na hliníkové desce. A vlastně jsem tam jako si říkal, co tam ta věc dělá, protože ty ostatní věci se víc týkaly toho. Tady jsem to opravdu dal tu fotku kvůli té konkrétní věci. Jasně, to určitě, no. Ale možná právě jako ta malba je jako jedna tý volně toho retora, že chtějí mít ty lidi zase jakoby tu materialitu, nebo jako to bylo možná trošku i v rámci toho mýho příspěvku, jakože, že vlastně chceme jakoby zase mít ten analog. Jako... Ale pokud to tak je, tak doufám, že vlastně už ty lidi mají ten prožitek toho, že to v jednu chvíli nebylo, protože pokud tam jakoby, že, jakoby přijmout to i s tou jakoby kontinuální smyčkou, která je v podobě toho poučení, pokud ty lidi prostě viděli ten obraz jako předtím, viděli ten obraz a kupují si ho se stejným jako nadšením, tak to není asi dobře. Nebo ten člověk se vlastně o spousta věcí ochuzuje a už prostě, pokud si uvědomí, že mezi tím byl jako důležitý zlom, vlastně to poučení, ten, jako ten post-internet, že nás tomu jako nutí k nějakému jako novému objektu, nebo že ty věci mají být prostě fyzický a to, ale já třeba úplně s tím, jako, mě to nějak nezrušuje, jako, že prostě mám radši jako být víc v tom dál, možná to nevíde, ale prostě je šance, prostě, aby se ty věci vedle sebe jakoby, vyskytovaly souběžně. A prostě jsem fascinovaný tím, co se vlastně děje, že neustále víc vůbec jako práce se odehrává na internetu, jakým způsobem se můžou lidi jako živit dřív se než živit. Je to vlastně věc, která už jako... já se o tom bavím fakt každý den, jako v různých jakoby zásadách toho jako starého světa, nového, toho, co vlastně, jako, že člověk sbírá určitý duše, že, se, jako, že data jsou vlastně taková ropa 21. století, kdo je má, tak prostě s nima obchoduje různým způsobem. No to určitě. Jo, a takže, no tak. Tak na těch sociálních sítích je to nejlepší, že oni dokázali vymyslet to, že by vlastně tím platíme tím časem, že je to jako zadarmo, ale platí člověk tím svým časem. A to je právě na tom je ta genialita i ta perverzita jakoby toho mechanismu. Ale ještě taky si teda myslím, že je potom jako rozdíl pořád mezi jako tou Amerikou a tou Evropou. Jako když tam na té fotce máš ten print toho Constanta Dulor, tak vzadu, tak ten právě je třeba jeden z těch umělců, který se pořád snaží o tu transgresi. Jako. Směrem od toho objektu a směrem od toho trhu a tak dále. Takže pořád jako něco jiného je ten systém v té Americe, kde prostě ten vztah spotřebitel a jako prodejce je mnohem jako víc. Já jsem ho úplně by se přiznal jako neskoumal, nebo není to věc, která mě úplně jako zajímá. Mě spíš prostě nějakým způsobem bych hodnotil reflexy toho světa, jak se prostě proměňuje, že není jako dřív, ani ten internet není jako byl prostě v 90. letech. Jako. Dobře, tak díky. Děkujeme, tamhle vidím tak poslední dotaz. Já bych se možná zeptal, že ty jsi tam zmiňoval na začátku roli Vladimíra jako pedagoga, byť krátce, a možná je to třeba otázka spíš na něj a na Jiřího, ale vlastně si uvědomuji, že jsou v Čechách takové dvě konstantní centrály, a to jsou tyhle ty dva ateliéry na Akademii a na Umprumce, okolo kterých se vlastně jako hodně z toho, o čem se tady dneska bavíme, točí. Tak mě by zajímal ten reverzní pohled, možná je to fakt jako otázka spíš na kluky, jako v tom smyslu, jak se mění ta generace jim pod rukama, protože mi to přijde zajímavý fenomén v tom, že my se tady bavíme o pojmu internet, o nějakém jako globálním sdílení,
ale ty lidi vycházejí v podstatě z ateliéru, který jsou vedený 10-15 let stejnýma lidma. No, můžu to jenom Vladimír, já si pamatuju, že jsem si čet Vladimíru v statement, který má jakoby ke svému ateliéru a je z roku, a to bys věděl ty, je z 90. let. A bylo to určitý jako právě rozšíření hranici obrazu. A jenom prostě řeknu svůj subjektivní zkušenost, když jsem studoval u Vladimíra, tak si pamatuju, že jsme jenom na chodbě vedli debatu, jak se ten ateliér by měl jmenovat, že to vlastně jako není malba, tam lidi nemalovali. A prostě postupně tam, když tam byli lidi, jako byl Marek Ter a Jirka Skála, Ondřej Brody, Viktor Frešo, to jsme se jakoby nějakým způsobem ovlivňovali navzájem, tak se tam fakt nikdo z nás nemaloval. A spousta dalších lidí tam nemalovalo. A prostě potom, teď, když tam občas přijdu podívat a už, když jsem to sledoval i po tom, co jsem v roce 2006 skončil, tak se tam čím dál víc začalo malovat. Takže jako tam se to jako zásadně z mýho pohledu proměnilo. Vznikla tam určitě, tam neustále má Vladimír s Jirkou nebo teď s Honzou talent na to tam ty lidi jako vybírat kvalitní, zajímavý, potenciální. Ale jako já to vnímám jako úplně odlišně. Teď možná, nebo z mýho pohledu se dějou jako zajímavější věci, třeba u Jirky Černického na Uprumce, že tam je ta malba taková, která jako pro mě se chvěje na té hranici, která mě zajímá. Jo, ale to prostě řekněte určitě vy dva. To je co říct, Vladimír Skrepl? No, to je taková otázka. Ty věci se mění, jak se mění ty lidi a čas běží, jak jsme tam dlouho. A když vybíráme ty lidi, tak vybíráme podle toho, co nám připadá nejzajímavější. A sami jsme jako byli překvapení před pár lety, když se tam objevila taková v podstatě, až by se řeklo, retro romantická expresivní malba, ale ono se taky děje, jak jsme to zažili mnozí, buď jako studenti nebo jako pedagogové, že ten člověk začne něčím a dostane se úplně někam jinam. A to může být oběma směry, no, že se buď to vrátí k nějakému konzervativnějšímu v uvozovkách médiu, anebo obráceně. A samozřejmě, že v tom hrajeme roli my jakoby tam ty v uvozovkách učitele, nebo bez uvozovek, ale to, jaký lidé se hlásí na tu školu a co koho zrovna v tu chvíli, co má za sebou, jaký je škola, jaký má zkušenosti, to je jedna věc a druhá věc je, jak se to pohybuje. A takový ty pohyby od kurzívou nebo v úzovkách konzervativnějšího nebo romantičtějšího přístupu po nějaký analytičtější a tak dále, tak to myslím, že ani se nedá tak úplně ovládat, ale samozřejmě, že je to taky otázka nějaký atmosféry v tom ateliéru a mezi dětma a ve škole vůbec a tak, no. Děkujeme a naším dalším mluvčím, ještě když zatleskáme Eugenovi. Naším dalším mluvčím je taky absolvent Vladimíra Skrepla, Igor Hosnedl. Igor hodně pracuje s kresebností, používá speciální techniku drceného pastelu s lepidlem. Teda, jestli to ještě platí, co jsem se dočetla. A taky ze svých obrazů převádí objekty do prostoru, takže vlastně můžete vstoupit do obrazu jako na jeho výstavě v galerii Jelin. Dobrý den. Tak můj příspěvek se týká vlastně převážně mých zkušeností z minulého roku, jelikož jsem se dostal do situací, které mě jako, nevím, jestli se můžu označovat jako malíř, tak dostali do situací, v kterých jsem řešil primárně malbu, ale byl jsem postavený před úkoly, jak řešit výstavu jako malíř a tak dále. Takže vlastně můj text je volnou úvahou o tom, jak můžu dál nakládat s touto zkušeností během mé malířské činnosti, která je vlastně, v které pokračuju. Současně vlastně jsem se dostal mezi dva řečníky, kteří jsou velmi zkušení. A já
nejsem zrovna úplně zkušený, čili to budu číst. A další výhoda dvou řečníků před mnou je ta vlastně, že se dostávám do situace, kdy budu realizovat, nebo kdy už realizuji projekt, který vlastně nebude určený pro galerijní prostor, ale bude primárně pouze online. Takže vlastně není možný ho vidět v reálném prostoru. Pokud se nenabízí žádné východisko, je zde vždy možnost transformovat vlastní myšlenky v úvahu a pak už jen doufat, že v posluchačích nezanecháte jen abstraktní dojmy. Úvaha může být vystavena na základech vlastních zkušeností, které mohou být garancí snahy o prověřování dané problematiky, nebo se tak mohou v očích veřejnosti jen jevit. Ať jakýmkoliv způsobem snažím nebýt ohrožen, tímto momentem jsem se dobrovolně stal více či méně napadnutelným. Otázky nedůvěry v souvislosti s tvorbou obrazů mohou pramenit z pocitu nadměrné produkce děl, které se liší svou formou, kvalitou, záměry, vlivem a podobně. Otázku, kterou si může položit každý umělec bez ohledu na výtvarné médium, je, jakým způsobem je možné ovlivňovat správnost, ověřovat správnost vlastních postupů s ohledem na produkci uměleckých děl. Tvorba obrazu není výhradně tvorbou obrazového prostoru, vymezeného velikostí formátu. Vize a motivace pro tvorbu obrazu mohou být odvozovány od jiných principů. Zabývám-li se otázkou, jakou roli mohou zastupovat vize, které se primárně nezabývají tvorbou obrazu, otevírám tím pro sebe téma, jak je s malbou nakládáno v souvislostech s ostatními médii. Domnívám se, že možnost koexistence druhů umění a produktů, které mají ambice být uměním, či produktů, které se ne vlastním vlivem, ale díky kontextu či výkladu stávají v očích veřejnosti uměleckými předměty, je závislá na momentu, kde je umělec ochoten dát dispozici své know-how. Tyto druhy komunikace je možné chápat jako pokračování, předání nebo sdílení vize. Jsem přesvědčen o důležitosti významu sdílení myšlenek a předávání informací. Stejně tak o spolupráci s různorodými umělci a umělci, kterým jsou tato s různorodými médii, a umělci, kterými jsou tato média vlastní. Řešení netradičních otázek může otvírat témata cestování forem mezi uměleckými díly. Je legitimní chápat obraz jako předmět, který na sebe vlivem historického kontextu bere podobu uměleckého díla. Domnívám se, že je tak stejně legitimní používání předmětů, které si sebou nenesou stopy historického kontextu a předmětů, které se tomuto kontextu vědomě vyhýbají. Je však možné chápat malbu jako činnost, která primárně negeneruje obraz jako koncový produkt, je vůbec možné naučit se orientovat v estetických znacích tak, abychom obraz chápali jako skvělý pokus o něco, čehož není možné dosáhnout. Nejsem si zcela jistý, zda rozhodnutí umělců, která vedou k rozvětvení jejich aktivit v rámci výtvarné činnosti, dochází z vyčerpání v rámci jednoho média či z praktických důvodů. Domnívám se však, že okolnosti, díky kterým se dostávají do těchto situací, mohou být zásadní pro určitou transformaci, jak mentální, tak transformaci pracovních metod. Povaha tvorby se odvíjí od specifické vize, která se vždy nezaobírá prací výhradně v zázemí ateliéru. Produční cyklus může rozdělit kreativní energii do více poloh tvorby. Je otázkou, jakým způsobem je možné pronikat do jiných výrazových prostředí. Co nám může pomoci, abychom lépe chápali multimediálnost umělců? Domnívám se, že často pramení i z osobních nároků umělců na sebe sama. Tímto chci naznačit, že hierarchie, kterou v díle vnímá autor sám, nemusí vždy odpovídat představě v očích veřejnosti. Osobně je pro mě velmi těžké snažit se posuzovat obrazy. Snažím se vyhnout srovnávání uměleckých děl a hledání náznaků podobností. Vzhledem k okolnostem by se mohlo jednat o samostatnou výzkumnou činnost. Metody, jakým způsobem se snažím hodnotit umění v mém okolí, se odvíjí od mé vlastní činnosti. Něco, co shledávám v konečném řešení jako obraz, se v prvotní představě odvíjí od postupů, které jsou malbě velmi vzdálené a mohou být v dané situaci více vyústění. Myšlenka se může stát obrazem až druhotně.
Často si kladu otázku, zda by vize neměla přejímat v konečném řešení jinou formu, například formu modelu, nákresu nebo schematického plánu. V mém případě mi připadá jako jedno z možných řešení se skupení modelů, nákresů bez jasné hierarchie. Tento způsob uvažování se snažím přenést do pozorování práce v mém okolí. Domnívám se, že primárně se nelze snažit o zhodnocení vymezeného okruhu tvorby. Pokud by byly prosazovány tyto metody, obávám se o narušení kreativního prostředí. Je možné se ptát, jaký má na současný vývoj vliv online prostor. Zde se dostávám k otázce kolektivní zodpovědnosti za myšlenky sdílené v online prostoru. Oceňuji snahu nedefinovat správnost či platnost výtvarných projevů, nýbrž s nimi navzdory jejich množství koexistovat. Domnívám se, že tyto myšlenky mohou být základním předpokladem pro možný dialog se stále zvyšujícím se množstvím estetických forem. Je také zcela na jednotlivci, do jaké míry si připouští strategii, přirozenost, kalkul, upřímnost, izolovanost či otevřenost. Obávám se však, že je nutné smířit se s myšlenkou, že se jeden moment opakuje mnohokrát v jednom okamžiku. Je vzácné být blízko pocitu invence. Nejsem si zcela jistý, jakým směrem se malba ubírá vzhledem technologickým možnostem, ekonomické prosperitě, dostupnosti vzdělání, všeobecné otevřenosti názorů a dostupnosti informací. Je pro mě náročné chápat malbu ve své původní podstatě, jelikož jsem deformovaný vlivy, které prezentují současnost. Je velmi zvláštní pozorovat vývoj tak starého média v toku dějin a být tím, kdo má možnost vědět vše, kromě budoucnosti. Je možné snažit se budoucnost média předpovídat, tušit, nebo jen být součástí masy informací okolo nás a doufat, že se naše vlastní výrazové prostředky stanou součástí jednoho z mnoha proudů současné tvorby. Archetyp a povaha činnosti, jakou je malba, sebou nese mnoho názorů, které podsouvají umělcům i konzumentům buď tradiční čtení a pohled na médium samé, nebo se vědomě snaží o oddělení tradičních postojů od současnosti. Pokud se pokusím tyto úvahy vztáhnout na mou vlastní činnost, tak musím připustit, že se na určitý archetyp uvnitř sám sebe částečně spoléhám. Děkuji. Má někdo dotaz? Já špatně vidím, tak když tak hodně mávejte. Tak já jsem se chtěla tě, Igore, zeptat na to sdílení, protože ono to je vlastně v určitém rozporu s tím, co si umělec buduje jako nějakou svoji značku originální a vlastně si žárlivě střeží nějakou svoji techniku, kterou našel v tom nepřeberném množství možných technik, které už tady dávno jsou. A vlastně to sdílení jde jako zdánlivě proti tomu, i když internet je na něm založený. Máš na to nějaký názor? No, já si myslím, že pokud jako subjekt, jako umělec je přesvědčený právě o té své formě, tak by mohlo být právě přínosem pro něj komunikovat s dalšími umělci, jako by třeba v jiných médiích, což se mě potvrdilo, jako nějaké uzurpování si té vlastní techniky a myšlenky, si myslím, jako by není ku prospěchu věci, protože pokud by to mělo být jako správný prostě postoj, tak časem to někdo tak pojmenuje, že jo, bez toho, aniž by já to chtěl. Myslím to, jako, že třeba řekne, že označí, že ta technika je dobrá, nebo jen z toho smyslu. Že jako třeba tlačení té značky, nebo třeba budování si toho díky těm výrazovým prostředkům mi přijde takový, jako, že stejně se to děje, pokud na to má. Jako. Že to je vlastně taky strategie všechno ukázat a každý pak stejně ví, co kdo dělal, anebo to neví. Možná je to právě dobrý, že třeba během těch výstav, co jsme dělali minulý rok, ono jich nebylo moc, ale tak jakoby to vyústění té komunikace mezi těmi umělci bylo to, že vlastně jsme nechali ten projekt všem nějakým způsobem a nějakým způsobem jsme si jakoby nechtěli krást nějaké to vlastnictví toho projektu a myslím si, že právě díky tomu to vůbec přežilo, protože třeba když se připravuje projekt, dejme tomu díl než rok nebo rok, tak je fakt dost těžký prostě v tom nějakým způsobem si hájit nějaké postoje a pozice. Myslím, kreativní. Jako. Děkuju. Někdo má dotaz?